další bude naše vyprávění po 22. kole Gambrinus ligy. Viktorka přivítala v e-fotbal aréně Baumit Jablonec a po 12 zápasech dokázala urvat tříbodové vítězství. Tentokrát tedy porazila Jablonec 4-2. Viktorka sice prohrávala o 4. minuty gólem Karla Pitáka, ovšem o minutu později dokázal vyrovnat Martin Kotyza a do 20. minuty ještě Bálek a Sivirič dokázali přidat další dva góly. Viktorka tady odcházela do kabin s vedením 3-1. 8 minut před koncem sice snížil hostující Třešňák, ovšem v nastaveném čase měl poslední slovo znovu Matej Sivirič a svým druhým gólem v tomto zápase stanovil konečné skóre na 4-2. Výhra možná překvapivá, ale rozhodně zasloužená. Pro Žižkov TV Martin Mudr. Takže nejdříve gratulace k prvnímu tříbodovému zisku v barvách Viktorky a poprosím o váš pohled na zápas. Já děkuji. Tak my jsme se celý týden připravovali na to, že nesmíme soupeře pustit do centru ze stran, hlavně ze strany levých z Kovaříka, protože je to asi podle mě největší jejich zbraň a pak jdou hodně agresivně do té 16 v dostatečném počtu hráčů a jak Piták, tak Lafata mají výborný výběr místa. Bohužel se nám to nepovedlo hned na začátku, dostali jsme góla, ale povedlo se nám rychle na ten gól reagovat a povedlo se nám rychle vyrovnat a myslím si, že jsme soupeře přeštěli tím to svojí agresivitou a rychlostí a pak z těch breaků, které jsme měli v minulých zápasech, tak tentokrát se nám povedlo dát z nich góly a dali jsme 4 góly, co se nepovedlo celou sezónu, takže my jsme spokojení určitě s naším nasazením, s tříbodovým ziskem a s tím, že se nám povedli dát góly. Teď tedy čekají dva výjezdy do Edenu, první zápas s Bohemkou, která je na jaře hodně, hodně špatná, tak máte nějaký cíl, jak zapůsobit na Bohemce, pak potažmo i do dalšího zápasu se Slaví, protože ty zápasy se, nebo ty výkony mužstva se v zápasu od zápasu hodně lepší. Tak nám bohužel jako do toho zasáhnou trošičku karty, takže nám vypadnou nějaký hráči, ale doufám, že ty, kteří nastoupí, budou schopni nahradit a já věřím tomu, že tady si dvou zápasů získáme minimálně 4 body a budeme schopni se dotáhnout do nějakého kontaktu s těma manšaftama, co hrajou s náma o sestup a dostaneme se ještě do hry. Takže věřím tomu já, věřím tomu celý manšaft a děláme pro to maximum a myslím si, že i ty výkony zápas od zápasu jdou nahoru a ty hráči opravdu tady odpracují, odjezdějí a tak to má být a furt ještě si myslím, že furt žijeme. Vy jste zmínil ty karty, dneska tady chyběly Bartl a Valenta, na vlastně Ferenu bude chybět Marcel Šťastný, protože dneska dostal 8. Dneska byl jste tedy spokojen s náhradou za ty dva, kteří dnes nemohli? Určitě, ale nám nejvíc bude chybět samozřejmě Jaro Hýle, který dostal taky 4. kartu a to je náš kapitán a takový ten lídr toho mužstva, nejzkušenější hráč, jedinej z těch jakoby hodně zkušených, že my tam máme většinou mladý hráče, který ligu ještě nehráli. A ten manšaft drží a tmelí a je to taková moje pravá ruka na tom hřišti prodloužená. Ten nám asi bude chybět nejvíc, ale já věřím tomu, že ho dokážeme nahradit a že budeme s Bohemkou bodovat. Díky moc, věříme i za fanoušky. Ze začátku to bylo hrozný, jo. Tak jako 3. minuta hned gól. Pak jsem tam měl pár takových jakoby nejistých zákroků. Tam u jednoho jsme se nemluvili s Michalem Kropíkem. Já jsem myslel, že to odkopne, on uhnul, tak já jsem tam na poslední chvíli strčil ruku, jinak by to asi měl Lafata a dával do brány. Pak asi zřejmě, jak tam šel ten vysoký balon, který jsem držel, tak byl asi faul a mě to vypadlo. Štěstí bylo, že netrefili bránu a druhá půle už byla jednodušší. No. Ono bylo dost celkem nepříjemný z toho stínu koukat do toho sluníčka. Když někdo jakoby střílel nebo dával dlouhý balon, tak to bylo hrozně špatně odhadnutelný. No. A já jsem rád, že kluci dneska zabrali a že prostě dali 4 góly, že konečně se to taky zlomilo na jinou stranu, než aby, že konečně jsme měli štěstí my jednou taky. No. V druhý půli bych se rád zaměřil na dvě situace. V té první stolka od Karla Pitáka, jak moc vážný to s tebou bylo v tu chvíli? A ono to bylo spíš jako nepříjemný, protože já jsem věděl, že u toho balonu dřív, ale mu podjeli nohy. On se mi pak omlouval a jak mu podjeli nohy, tak on nekoordinovaně vlastně mě praštil asi loktem nebo pěstí přímo na hlavu. Jako no. Já jsem to vůbec nečekal, že se něco takového stane a to bylo jako nepříjemný. A pak ten, chtělo by se říct, rozhodující zákrok za stavu 3-2 si tam bravurně vytáhl střelu zpoza vápna, to asi bylo hodně, hodně důležitý pro manšaft. Jo, tak všichni říkali, že to tak bylo, no. Že tam byl dlouhý aut od zábojníka, Jaro Hýlek to dával na vápno, jakoby v nouzi, tam zase naše chyba, že nebyl obsazený hráč, no a prostě Kovařík to trefil, jak to trefil, já jsem měl štěstí, že jsem to vyrazil prostě, no.
Teď do budoucna už se usadíš tady na stálo v rámci Viktorky Brestové jednička, konečně po těch letech, jsi tady vlastně od zimy 2007, jestli jsem se dobře díval do statistik, a teprve tři vlastně druholigový starty a hodně málo, tři prvoligový a hodně málo druholigových, takže na starý kolena jak teda s tebou? Tak já ty druholigový starty jsem měl hodně v Bohemce, pak jsem tam asi, já jsem přestal hrát fotbal asi na tři měsíce, když tady nějak potřebovalo Bčku Viktorky Žižkov pomoct, tak mi tenkrát volal, myslím, že pan Rýva. Jestli bych nepřijel, jsem byl ve Venezuele, tak jsem se vrátil a začal jsem vlastně tady nějakou svoji další fotbalovou etapu. No. Tak já na druhou stranu, na moji obranu, musím říct, že jsem seděl za dvouma momentálně asi nejlepšíma golmanama ligy, což je Tomáš Vaclík a Aleš Hruška. Prostě, no. Takže Vaclík přesně. Vaclík je zazděl ve vývoji. Jo, jo, my na tom, a mě ta střela nebyla ani tak těžká, protože my na tom děláme s trenérem golmanu. Takže to máme autentický s trenérem golmanu. Takže teď výhled na ty příští dva zápasy, vlastně hraje se dvakrát v Edenu, jednou s Bohemkou, jednou ze Slaví. Vlastně hrajeme vlastně měsíc v Praze, no, tak doufám, že jako byli bychom rádi. Prostě teď, já si myslím, že teď bude zápas o charakteru, prostě o bojovnosti toho týmu, jak se to ukáže. Protože musíme, že ty nebudou chtít hrát fotbal, budou betonovat a teď budeme muset ukázat to srdce, tu bojovnost, to, co prostě Žižkovu patří, protože to je domácí klub takovej a bez bojovnosti to tady prostě nikdy nefungovalo, takže my teď prostě tu Bohemku musíme za každou cenu svalit jako i na nejvyšší hranici prostě zranění, obětovat se prostě tomu týmu. Jak hodně ještě věříte v záchranu v lize, to je poslední otázka a hodně důležitá pro fanoušky. Já si myslím, že věříme furt prostě, no. Teď máme těch bodů 11. Když budeme opouštět Prahu a mám pocit, že jedeme do Liberce nebo do Ostravy, tak bychom chtěli mít těch bodů 20. Tak to by bylo moc hezký. Budeme držet palce, dík.